Sedím, nechodím, nejsem komerční. Nehledám zaměstnání, nevím co je hygiena. Inteligence jak houpací důň. Ostuda z města, pijem víno, dneska zapůl stát. Každej nás zná, vychlastá nás vodí. Na pracáku po 20. složka plná výpovědi. Ruce levý mám, paragrafa 50. Alpaničina si chlastáme za vratný lále. Hovno na podrážce, postradáme kázeň. Není ten bez piva, padaj dvojky brání. Kaleče to jistě putyka, cesta z mě zachytka. Zaplacení pokud, přestupková komise. Ve 3 ráno hasíme plameny na stole. Už po poledu vypadáme kliny prase. 3-6-5 roce, zavřenej fokce. Cesty smrte, stigma unit. Stigma unit, zavřenej ve studii. Flákáme se, z mandet v parku. U školy, nechodíme do školy. Nepotkáš nás ve škole, s tím rádě nám a ruka v kapse kápe.